Šrámek to celé může ukončit. Dává gol! Sparta má double! A Sparta, tohle není offside! Ahoj Spartani, vítejte u 19. dílu podcastu Spartanských novin. Dnes jsme se tu sešli ve složení Honza Šťastný, ahoj. Martin Tomáš, ahoj. A Standa Holý. Ahoj. Zdraví také Vláďa Dobrovolný. Ještě než kousneme do kyselého jablka, zastavíme se na chvíli u reprezentace do 21 let, která odehrála dva remízové zápasy, nejdříve s Řeckem 1-1 a poté se Skotskem 0-0. Jak se ti, Stando, líbil výkon mužstva a zhodnoťme i Spartany, kteří zasáhli do těchto kvalifikačních zápasů. No tak výkon se mi nelíbil. Myslím, že 21 podala nepřesvědčivý výkony v obou těch zápasech a vlastně jsem přesvědčený o tom, že kdyby Řecko nešlo do 10, tak bychom s nima prohráli v tom domácím zápase, protože Řekové byli jasně lepší do toho vyloučení, kde to Ondřej Šašinka navíc dost přifilmoval a ten tým, mám pocit, má problém s kreativitou a to zalezlý Řecko, my jsme nedokázali vůbec odemknout a já bych tady jenom poznamenal, že Karel Krejčí se mi jeví jako kouč, který zatím tomu týmu nedokázal vtisknout žádnou tvář a jeví se mi jako chyba, že nevyužil Filipa Havelku, na kterým v těch dřívějších výběrech vždycky stavěl a myslím si, že to je hráč, který by pomohl právě té kreativitě a rozehrávce, která nám tam chyběla. A co se týče našich hráčů, tak Adam Hložek nastoupil pod Hrotem, vstřelil jediný gol v tom dvojzápase a myslím si, že obstál dobře, ačkoliv ty ofenzivní hráči v té 21 byli dost odříznutí od hry a nebyli moc využitý zálohou, která hrála za nima, ale Dominika Plechatýho bych pochválil za ty výkony, ten se, myslím, profiluje ve spolehlivýho hráče, je rychlej a zastavil tam spoustu nebezpečných útoků, takže ten určitě obstál dobře. No, takže asi tak. No já souhlasím, myslím si, že moc se mi líbí Dominik Plechatý, líbí se mi i v naší lize, i tady v reprezentaci, myslím si, že to je hodně zajímavý hráč a myslím, že až teďko konečně ukazuje ten obrovský potenciál, který měl vlastně i v přípravě, potom se to trošku zadrhlo a od té doby, co je v Jablonci, tak jde určitě hrozně nahoru. A nad těma výsledkama, jako asi bych se nad tím trošku pozastavil, když já si myslím, že máme jednu z nejsilnějších 21 za posledních x let, minimálně na papíře, máme tam hráči, který hraje v základní sestavě v Holandsku, máme tam Adama Hloška, máme tam další hráče a byť teda Řecko je docela silným soupeřem, tak si myslím, že tohle je velká ztráta a myslím si, že nás zrovna ta domácí remíza, nebo vlastně dvě domácí remízy budou hodně mrzet, protože ještě tam máme Chorvatsko, který zatím je poslední, protože vyhrál jenom jeden zápas ve skupině, ale i to může, bude určitě těžký soupeř, takže je to jako špatná vizitka a moc se mi, nebo vůbec se mi nelíbilo vlastně, jak naše 21 hrála, myslím si, že to bylo bez nápadu, bez překvapení, špatná reakce v průběhu od trenéra a jestliže se, já teď nevím na kterých serverech, ale někde se objevilo před časem, že snad Karel Krejčí byl jeden z kandidátů, nebo bude jedním z kandidátů na trenéra Spartaka, já jenom pevně doufám, že tohle je jako úplně mimo, protože to nevím, co bych dělal, kdyby se něco takového stalo, fakt mi to přijde hrozný, nemyslím si prostě, že to bylo kvalitní tady to. A ještě se zastavím u Adama Hloška, dal jednu branku, dal jí hlavičkou, ale vlastně v tom prvním zápase hrál, řekněme, na desítce, v druhém zápase levý křídlo, ale ta desítka byla taková, přesně taková, jakou bychom podle mě ho chtěli, aby hrál i ve Spartě. Byl to takový spíš podhrot, bylo to tam několikrát viděl, že tam výborně sklepával míč pro Šašinku, který byl na hrotu a myslím, že přesně tohle je přesně ta role, kterou hrál v dorostu a myslím si, že přesně tohle by mohl, nebo doufám, že brzo bude hrát i ve Spartě. Abych tomu řekl jednu věc, Adam Hložek v té pozici v 21 je hodně vysoko, hodně ofenzivní a není to takový ten typický hráč na desítce, přes který jdou všechny útoční akce a hodně rozehrává. On opravdu tam působí spíš jako druhý útočník a potom mi připadá, že ta 21 nemá k tomu adekvátně uspůsobený střed zálohy, kde ty hráči
prostě nemají tu kreativu, aby tady ty jinak velmi solidní útočníky dostatečně zásobovali zajímavýma přihrávkama. A byť Sadílek má tu ofenzivní přihrávku dobrou, tak to úplně nestačí. Prostě je to přece jenom spíš defenzivní záložník a potřeboval by vedle sebe mít někoho, kdo bude mít minimálně srovnatelnou rozehrávku, jako má on, což se moc nedařilo v těch zápasech. A jinak já bych ještě řekl jednu věc k tomu, jak se mluvilo o tom, že ta 21 je jedna z těch nejsilnějších, hodněkrát jsem to registroval, ale popravdě řečeno mi to tak úplně nepřijde, protože ten tým má, on je velmi úzký a když si vzpomenu třeba na hráče z ročníku 92-90, tak mně přijde, že v průběhu toho kvalifikačního cyklu už ty hráči dost často pendlovali i do Ačka, já nevím, Kadlec, tam byl Vidra a tady ti hráči, a když se podíváte na ty hráče v 21, tak oni sice někteří nastupují pravidelně, ale rozhodně nejsou tahouny svých týmů, až na výjimky, jo. Když se uděláme třeba na ty křídelní hráče, tak tam většinou nastupují hráči, kteří nejsou křídla, jo. Je to takový, hrozně těžko se tam musí Karlu Krejčímu s tím pracovat, protože ten tým je úzký a když mu někdo vypadne, tak ten tým nepůsobí úplně jako, že by byl vyvážený a silný. Některý ty hráči nehrajou, jo, na becích máme jednoho velmi dobrýho krajního beka, ale ti ostatní moc nehrávají, takže neviděl bych to úplně tak, že ta 21 je úplně jako silná natolik, aby válcovala ty soupeře, jako je Řecko a Skotsko, a prostě s nima hrajeme viditelně vyrovnaný zápasy. No. Já myslím, že jako je to vždycky těžký, že jo, hodnotit nejsilnější a tak, když se pro nás každý ten tým je jiný, je tam jiný vývoj, někdo, řekněme, dospěje dřív, někdo později, ale zase, když se podíváš, tak že jo, vypadá ještě Žitný, který byl zraněný, který hraje v základu, Šašinka hraje ligu, Plechatý, Hložek samozřejmě, myslím si, jeden z nejlepších hráčů aktuální naší ligy, Sadílka, o tom jsme se bavili, asi Bucha, takže jako z tohohle pohledu, minimálně na papíře mi to přijde, nevím, jestli úplně nejsilnější za poslední dobu, to asi nedokážu úplně porovnat takhle, ale minimálně jako měli bychom aspoň 3 body z tohohle dvoj zápasu prostě urvat, nebo takhle, pokud chceme postoupit, tak jednoznačně, pokud ne, tak je to samozřejmě úspěch. Ale jo, tak jasně, domácí zápasy, tam musíme ty soupeře se pokusit aspoň ubojovat, jo. Já třeba, když se podíváme na obranu, tak třeba Chaluš, ten nastupoval velmi sporadicky, ještě teď se vrátil do sestavy v Liberci a teď když si představím, že by vypadl, tak vlastně tam vůbec nevím, jako který hráč by ho mohl zastoupit. Jo? A to je právě tohle. Jo? Pak třeba Láďa Krejčí hrál toho defenzivního záložníka, mohli bychom hrát takovýto klasický 4-3-3 a teď tam není a musíme tam mít dva hráče vedle sebe, který mají třeba podobnou typologii. Jo, je to takový, jakože, no prostě úzký ten kádr, bych řekl. Nevím, jako ty hráči na papíře spíš to je tak, že mi přijdou zajímavý individuálně, jo? Ale že by ten tým, jo, ten tým mi přijde takovej, Ne tak silný prostě v tom projevu, no. Že na to, že vlastně to je ten ročník 98, který hrál mistrovství Evropy do 19 let, tak jasně není tam král, který je v Ačku, ale když se vlastně na to podíváme, tak ta osa jakoby zůstala, ale ty hráči jako nepřešli tam úplně všichni, je to takový, jako některý ty hráči z toho vypadli, Graneční, že jo, v Ostravě vůbec nehraje, je to takový, no, prostě není to úplně přesvědčivý, no, ale jasně, měli určitě, myslím, že Skotsko určitě měli porazit, ty Řekové jsou silní, tam ta remíza si myslím, že se může ukázat jako dobrá, ale ty Skoty jsme porazit měli, no. Před reprezentační pauzou jsme, Martine, odehráli zápas s Karvinou, který jsme vyhráli 4-0. Když by si měl v rychlosti zhodnotit ten zápas, nakolik byl náš výkon dobrý, nakolik špatně zahrála Karvina? Já si myslím, že hlavně v prvním poločase náš výkon až tak dobrý nebyl. Spíš bych si troufnul říct, že byl dost špatný. Přišlo mi, že vázla rozehrávka od stoperů, jednak to mohlo být daný tím, že nastoupili vlastně poprvé dva levonozí spolu, kdy David Hansko hrál pravého stopera a měl to fakt přes nohu a bylo to vidět. A jednak na Davidu Liškovi bylo vidět možná trošku nervozita po té chybě, kterou udělal v Plzni. Takže vlastně, ač se jim tam
střední záložníci snažili nabízet a stahovat, tak vlastně ta odvaha při rozehrávce tam moc nebyla. Bylo štěstí, že jsme ten první poločas zvládli na 1-0 a zároveň si myslím, že Karviná, nebo kdyby místo Karviný byl silnější tým, že by nás asi dokázal potrestat. A druhý poločas už Sparta zvládla v takovým exhibičním stylu, napadali tam Liborovi Kozákovi góly, takže to vlastně pak vypadalo jako skvěle zvládnutý zápas a trošku to připomínalo takový ty Teplice z loňského roku, kdy teď všichni čekali právě, že se Sparta rozjede a ono to zase úplně nenastalo. No. No a když se vyhraje 4-0, tak vždycky je to tak, že jeden ten tým hrál dobře a druhý hrál úplně strašně, jo, to tak je prostě vždycky, neprohrajete 4-0, když hrajete dobře. Karviná organizačně tragická úplně, o to jejich 4-4-2, tam ty hráči prostě propadávali, tam speciálně ten gol Libora Kozáka, kde mu to tam sklepával Adam Hložek po dlouhým pasu od trávníka, tak tam prostě zaspal pravej back, byl 3 metry pod offside lineou, jo, jako Karviná hrála fakt hrozně, jo, a my jsme byli zbytečně nervózní v té první půli, zejména David Liška, na tom to bylo opravdu vidět, tak říkal Martin, tak se mi zdálo, že úplně nehodil za hlavu tu chybu z Plzně, ale v druhém poločase už to, myslím, bylo tak, jak bychom měli hrát proti slabším soupeřům, to znamená, že jsme tu Karvinou fakt zašlapali do země a takhle by to doma mělo vypadat, celý zápas ideálně. Byly tam super akce, skvělý zápas odehrál Hložán a když bych si odmyslel ten první poločas, tak se mi to dost líbilo, no, to naše pojetí. V základu nastoupil Martin Grajcar poprvé vlastně od svého příchodu. Teď v Teplicích nastoupil, protože byl zraněný. Jak by si hodnotil Stando jeho výkon v zápase s Karvinou? Já myslím, že obstál dobře na to, že nastoupil vlastně po dost dlouhé době, tak pracoval dobře. Měl bych tam ještě výtky k němu, že by mohl víc doplňovat ty ofenzivní akce. Občas se mu stávalo, že těm ofenzivním akcím našim spíš přihlíží, že se občas zapomněl a místo, aby zavíral zadní tyč, tak jako prostě nebyl v té intenzitě, v který měl být, ale jinak bych ho asi pochválil. Hrál dobře, byly na něj tvrdý zákroky, protože on si umí poradit technicky a byl v zápase a myslím, že dobrý. On samozřejmě, Martin Grajcar, taky není úplně křídelní hráč, takže on tam nemůže prodat úplně svoje nejsilnější stránky, ale díky tomu, že má rychlost, tak tam ukázal i dobrý akce a myslím, že obstál v pohodě. Martine, Libor Kozák vstřelil hat-trick, ale hráčem zápasu pak fanoušci zvolili Adama Hloška. Zaslouženě? Tak vypadá to zvláštně, když jeden hráč dá hat-trick a není vyhlášený jako nejlepší hráč, ale asi se proti tomu nedá tolik namítat. Jako Adam Hložek hrál skvělý zápas, připravil Liborovi asi 2 góly, myslím. Myslím si, že mu pomohlo právě to, co jsme tady řešili, že se přesunul na levou stranu, tlačil se vlastně do toho středu, tlačil se do zakončení. Přišlo nám, že vyloženě ožil a já bych ještě asi vyzdvihl možná trochu nenápadný, ale výborný výkon Michala Trávníka, který vlastně zahrál na defenzivní záložníkovi, dá se říct. A po těch takových hmotných výkonech z poslední doby nebo z té dosavadní části sezóny ve Spartě, tak se docela našel a předvedl fakt jako skvělý výkon. Asi hodný jeho jména, pomáhal v rozehrávce právě, stahoval se mezi stopery a i ty, ač to bylo proti Karviní, která prostě zahrála slabě, tak i ty defenzivní povinnosti si splnil. No, za mě Adam Hložek jednoznačně můžem zápasu. Libor Kozák prostě sklidil dobrou práci těch hráčů, co byli za nimi, ačkoliv v těch situacích si poradil dobře, tak Adam Hložek prostě dominoval tomu zápasu a jenom s trochou smůly neskončil se statistikou 2+2, ale jenom 0+2. Protože trefil břevno, byl tam v obrovský šanci, kde ho vychytal gólman a prostě na té levé straně podal z mýho pohledu nejlepší výkon v sezóně a vypadal tam výborně. Takže za mě zaslouženě Libor Kozák, zároveň zaslouženě hat-trick, protože se do těch akcí výborně dostal a vyřešil je teda konečně gólově taky. Líbil se mi prostě Libor Kozák víc než v těch předchozích zápasech z různých důvodů. Přišlo mi, že se prostě chytil, že byl víc v zápase, nebyl tolik v offsideu jako bývá a byl i hodně v zakončení, takže lepší. Jo, tak v těch předchozích zápasech on už ani nebyl v koncovce, už jsem si říkal, že
že to je zralý na to, aby byl vyměněný za někoho jiného, ale v tomhle zápase se vrátil k tomu častému zakončení z úvodu sezóny a konečně mu to tam i spadlo, takže i pro něj, jako, tak jak jsme ho kritizovali tady, tak si myslím, že si zaslouží pochvalu. Pojďme na zápas v Teplicích, Martine. Jak by si zápas hodnotil s odstupem jednoho dne, natáčíme v pondělí, a proč si odvážíme jenom bod za remízu? Já si myslím, že ten odstup jednoho dne tady bude asi dost podstatný právě, protože já jsem vlastně včera ten zápas neviděl živě. Byli jsme na hokeji a když jsem přišel, tak vlastně člověk četl na Twitteru jednak hodnocení rozhodčích, kdy prostě nadávali tepličtí, a jednak Spartany, kteří prostě zase byli v takovým tom zmaru a naštvanosti. Ale když si pak člověk ten zápas pustil zpětně v klidu, tak to asi nebyl až tak špatný výkon, jak teď může vypadat. Byl prostě devalvovaný tím koncem, těma 10-15 minutami na konci, kdy Teplice Spartu prostě zatlačili a vyválčili ten bod, ale Sparta měla prostě šance, měla, dá se říct, asi převahu. První poločas mohl být 3-0 a prostě nikdo by ten výkon neřešil. Já si myslím, že třeba soupeři Sparty dokážou tyhle zápasy vyhrávat, vyhrajou 3-0 a ten výkon taky není nějak slavný a prostě nikdo ho neřeší, protože ty zápasy zvládnu. Sparta ty zápasy teď bohužel nezvládá. Proč si odvážíme jenom bod? Nevím, no, tam prostě je taková ta ustrašenost na konci zápasu, kdy se bojíme o výsledek a nejsme schopní buď přidat gól, anebo když se to nedaří, tak prostě ten zápas dohrát a ubránit. No, nebo zbytečně se necháme tím soupeřem zatlačit, což by si prostě Sparta asi neměla nechat dovolit. No, ale je to asi i mentálním nastavením týmu, tlakem, současnou situací, postavením v tabulce. No, tak s tím se dá souhlasit. Já si myslím, že v těch Teplicích ta hra byla taková, jak bych to řekl, no, oba týmy hráli jednoduchou hru, protože terén prostě neprospíval kombinaci, ale docela jsme si s tím, myslím, poradili a vypracovali jsme si hromadu šancí a z té hromady šancí my jsme měli dát hromadu gólu, což se nepodařilo a kvůli tomu jsme zremizovali, protože to, že se pak prohraje někde osobní souboj jeden na jednoho, to se může stát a i slabý tým vám může dát prostě po standardní situaci gól z takovýhle situace, anebo střelou z dálky. Takže myslím, že ta produktivita, o který mluvil Václav Fílek na tiskovce, byl ten klíčový faktor, proč jsme zremizovali. Taky bych řekl, že jako čistě takticky si troufnu říct, že nám včera chyběl jeden z dvojice Krejčí Manžek, protože Standa Hejkal jako správný lišák zvolil poměrně dobrou taktiku na nás a přetížil nám stopery, kteří byli hodně v soubojích. Podstoupili asi nejvíc soubojů vůbec v zápase za celou sezónu a Řezníček s Marešem jim to nedali zadarmo a Teplice pak sbírali druhý míče a tam by opravdu bylo potřeba, kdyby tam byl ve prostředku hřiště ještě jeden soubojovější hráč, který by jim trošku pomohl v těch vzdušných soubojích, což prostě Hašek ani Trávník nejsou a to bylo opravdu těžký ty druhý souboje i ty první souboje vyhrávat, takže to byl taky jeden z faktorů, který mi přišel, že hrál velkou roli a bohužel s ním ale trenér nemohl nic dělat, no, takže jinak ta záloha je konstruktivní, moc se mi nelíbil Martin Hašek, včera nebyl moc ve hře, ale směrem dopředu dobrý celá záloha, ale prostě oni v těch soubojích nepomůžou té obraně, no, takže to je taky jeden z faktorů, který hrál určitě roli. Honzo Šťastný včera, to znamená v neděli, po zápase vyšel i tweet z účtu CS Fotbal, který přináší statistiku, že v posledních třech sezónách je Sparta v čele žebříčku klubů, které přišly v závěrečných 5 minutách o bodový zisk. To znamená, měli zápas na konci rozehraný, obdrželi branku, přišli o buď výhru nebo i o remízu. Konkrétně u Sparty se jedná o 12 případů za poslední 3 roky. Pro srovnání, naši největší rybalové Slávě jenom 3 zápasy, Plzeň dokonce jenom 2 zápasy. Dá se odpovědět na otázku, čím to je a jak to zlomit? To je asi
ta otázka, že jo, kterou se tady pořád okládáme, ale asi nikdo ani z nás na to neumí odpovědět, nebo už si přišel na recept. Já myslím, že kdybych věděl recept, tak už jsem na Spartě zaměstnaný. Ne. Je to zajímavé, je to jasná ukázka, že to není jenom v této sezóně, ale ty body prostě ztrácíme už dlouhodobě takhle na konci utkání. Určitě to svoji roli hraje to, že Sparta dlouho čeká na úspěch a hráči jsou prostě pod tlakem, bojí se a proto třeba často, i když to trenér po něj nechce, tak jsou zbytečně moc zatažení. Pak jsou třeba zápasy jako pohárový zápas s Teplicí, kdy tam je takový jako jedno nesmyslný střídání těsně před koncem. Neříkám, že toto způsobilo, ale rozhodně to tomu podle mě nepřidalo, protože se vlastně změnilo úplně rozestavení a myslím si, že to bylo takový spíš, že nikdo nevěděl, kdo kam má jít. Ale je to, jak říkal Martino, já si myslím, že my, když to teď vztáhnu na ten zápas Teplicí, kdybychom dali aspoň prostě 2-3 góly, tak bylo po zápase a bereme tady úplně jinou diskuzi. Ale jakoby z takových šancí, já teď nevím, kolik jich přesně bylo, napouštěli jsme 5-6 body, takže jakoby 2-3 branky z toho prostě měly padnout, jako jednoznačně. Šancí bylo opravdu hodně. A bohužel jsme nedokázali dát a to si myslím, že je ten problém, že my vlastně často vedeme, docela mě zajímalo, kolikrát to bylo takhle, řekněme do, já nevím, 60. minuty o gól, jo? Protože si myslím, že dost často my právě vedeme jenom o ten gól a třeba Plzeň vede taky o gól, klidně od začátku zápasu, ale prostě to udrží, zatímco my ne. My v těch posledních minutách dostaneme branku a jestli to je tím, že hráči, jak říkám, jsou pod nějakým psychickým tlakem a víc se třeba chtějí soustředit na defenzívu, nejsou nebezpeční, prostě zalezou do ulity a soupeř si s tím poradí. A druhá věc je, že musím říct, že v letošní sezóně jsou soupeři proti nám jako hrozně produktivní, že opravdu, když si vzpomenu od začátku na Slovácku, Budějovice, tak jakoby skoro z každé šance byla prakticky branka. To je samozřejmě těžký, měli bychom se proti tomu nějak vyzbrojit, ale je to těžký, protože jako ze 6 šancí dáme jeden gól, ještě takovej a soupeř prostě potom vyrovná. No. To tady říkal vlastně David Novotný, když tady byl, že po takovým tom, jak se říká, že máš umět prohrávat, takže Sparta teď vlastně fakt umí prohrávat, že se naučila prohrávat a ty hráči prostě s tím tak nějak připouštějí si až moc, že jako tam to riziko je, no, že třeba ty další týmy v té české lize, tak ty výsledky jsou schopný prostě dohrát, protože si nepřipustí takovou tu obavu z prohry, no, nebo ze ztráty. No já na to odpověď mám, proč proháváme ty zápasy v závěru. Čekej, Laslo. To je prostě to, že Sparta nemá dlouhodobě vítězný typy hráčů. Prostě nemá. A ty tři sezony to přesně odpovídá tomu, jaký fluktuaci těch hráčů tady došlo a který hráči odešli a který hráči přišli. A zjistíte, že v tom týmu prostě nejsou to prostě vítězní typy. Ať už jsou to hráči, kteří jsou vychovaní Spartou, protože těch vítězných typů akademie Sparty produkuje poměrně dost, kteří odešli a teď jsou třeba i u těch největších rivalů. Já budu jmenovat. Třeba Hovorka, to je prostě vítězný typ hráče, úplně jednoznačně, který tady má být ve Spartě. Sparta ho má vychovat, on má vzejít prostě z té akademie a on tady má zůstat a přenést si tu vítěznou mentalitu z té mládeže. A teď, když půjdete po těch hráčích, po těch jednotlivých postech, tak jako takový ten vítězný typ tam není ani jeden. Ale opravdu ani jeden. Jo. A kdyby na některých hráče to můžete zkusit naroubovat, ale prostě ne. Jo. A to je ta odpověď. A myslím si, že to je prostě otázka poměrně dlouhý práce. A tady jsem velký skeptik, protože my jsme tady o tom mluvili v těch předchozích podcastech, o tom leadershipu, o tom sparťanství a prostě to sparťanství si nekoupíte. To vždycky vzejde jako z podhoubí toho týmu a ta vítězná mentalita taky. Čili jako nemůžeme si myslet, že když si koupíme nějakého hráče, který je někde jako vítězný typ, takže se to sem jako přenese a najednou to bude šlapat. Ne, to prostě bude poměrně ještě běh na dlouhou trať a zatím se nám úplně nedaří tohle stabilizovat a je to velký problém. A když říkáš, že to je běh na dlouhou trať, tak to znamená, že ještě nás čeká nějaká přestavba, anebo běh na dlouhou trať, že současní jedinci nebo jedinci ze současného kádru, abych to řekl česky, vyrostou do lídrů. No, ten materiál pro ty lídry tam podle mě je v tom týmu. Třeba Láďa Krejčí, jo, ten to určitě má, ale
jako že by to byl úplně vítězný typ, to se mi úplně nezdá, jo? Je to takovej jako kluk, který je jako super, hecuje to tohle, ale že by jako lámal ty zápasy a prostě v těch klíčových momentech, kdy ten zápas je potřeba udržet vzadu nulu anebo vstřelit za každou cenu gol v závěru, tak to taky není úplně on. To jsou prostě hráči, to se hrozně blbě vysvětluje, ale vy vidíte na první pohled, když se podíváte na zápas, tak je vidíte ty vítěze. A tam v tom kádru jako úplně jako marně budu přemýšlet. Je možný, že by to byl do budoucna Adam Hložek, ale těžko říct, protože to je prostě takový taky tiší kluk, ale on je prostě tak mladý, že ještě se může jako dost zásadně rozvíjet. A jinak jako těch vítězných typů tam moc nevidím. No. Já je vidím určitě v mládeži celou řadu. Můžu jmenovat Matyáše Kozáka třeba, který prostě za každou cenu vždycky chce vyhrát zápas, ať se děje, co se děje. To znamená, že my, jako to je podle mě ta cesta. A když se podíváte na tu statistiku toho CS fotbalu, tak to jsou tři sezóny, kde je těch 12 zápasů. A to jsou přesně ty tři sezóny, kde se úplně přerušila jakákoliv návaznost na cokoliv. Jo? Najednou ty hráči prostě, tam se přetrhla ta vazba mezi tou mládeží a tím Ačkem. Tam najednou jsme nedokázali vychovat žádného z těch lídrů, který tady byli. A teď je problém, který se vleče už ten třetí rok, protože prostě tam není ta návaznost. A to je něco, co se myslím docela podařilo teďka zase vrátit zpátky, že ty hráči se posouvají, že cítí šanci, že můžou do toho Ačka se posouvat. A já si myslím, že to je jediná cesta. Že takového hráče prostě si nekoupíte. No. Nebo jako možná nějakého opravdu bouráka třeba na stopera nebo to, ale to je fakt těžký, no, tohle to. A to je, on tu roli asi může převzít do jistý míry trenér, no ale to asi vidíme, že prostě to je, jako vítězný typ to je Petr Rada, jo, ale Václav Fílek, to je takový ten, jako racionální pragmatik, analyzátor hry. Bylo by super, kdyby tam byla kombinace obojího, no ale tak tím pádem, když ten trenér je takovejhle, no tak potřebuje prostě ty hráče do toho týmu nějakým způsobem dostat, no a teď tam nejsou. Byť ty hráči jako po jednotlivých postech jsou všichni šikovní, všichni jako jsou dobří fotbalisti, ale ta vítězná mentalita se tam hledá jenom velmi složitě. Takže to je podle mě ta odpověď, proč tak dlouhodobě ztrácíme a zároveň nelámeme zápasy na naši stranu. To je druhá stránka téže mince. No, že my budeme v té statistice otočených zápasů proti nám hodně nahoře, ale těch otočených zápasů pro nás budeme hodně dole. Takže to si myslím subjektivně, že je ta odpověď. Když bychom ještě, Honzo, zůstali u tohohle tématu, taky nevidíš, nebo naopak vidíš třeba nějaké vítězné typy, ať už třeba ve zdravém kádru, nebo třeba i v rámci rekonvalescentů? Já si právě myslím, že tam takovéhle typy máme, bohužel jsou teda zraněný, myslím si, že kdybych byl jmenovitý, tak určitě Drchal a myslím si, že i Půlkrab, já vím, že když tady byl David Holoubek, tak říkal, že speciálně Půlkrab, jako ten, když má důvěru trenéra, tak na tom hřišti prostě umře, tam je prostě trošku problém, nebo jo, problém to, že on prostě k tomu, aby on hrál tu svoji hru, kterou má a byl prospěšný týmu, tak musí trénovat na 100%. Takže nesmí mít žádný zdravotní problém. A v tu chvíli může potom být opravdu hodně přínosem a fakt, říkám, na tom hřišti pro trenéra umře. Jo. Takže si myslím, že tohoto třeba můžou být dva typy hráčů s tím potenciálem. Jo, určitě. Drchal s Půlkrabem jsou vítězný typy. Na ty jsem zapomněl trochu, protože jsem je dlouho neviděl. ale jasně, no. A to je přesně ono. Oni zase se rekrutují z těch týmů mládežnických, kde ty trenéři v tom cepujou, aby to byly vítězný typy. A já nevím, Tomáš Wiesner je taky vítězný typ, Filip Havelka je vítězný typ, nevím, David Březina, tady z toho ročníku, to byly všechno vítězný typy. Sparta by to měla víc vytěžit, tadyhle tu mentalitu. To je to DNA té Sparty, který v tom týmu momentálně není. A pak si myslím, že se ta statistika těch v závěru ztracených bodů začne srovnávat sama. A myslíš si, Honzo, šťastný, když by jsem ještě zkusil trošku v tomhle tématu zůstat, že opravdu jediná cesta vede přes větší zařazení odchovanců, nebo věříš třeba i tomu, že když ten současný kádr zůstane delší dobu pohromadě, takže ty vítězné typy dokáže i nám poskytnout ten současný kádr. Jako samozřejmě ideální cesta je to, že to je odchovanec Sparty, má to vštěpovaný od dorostu,
A to je samozřejmě ta ideální cesta, to si myslím, že zrovna ten Drchal nebo Pulkrab, ale zase si myslím, že lídra je prostě možný si koupit a že bychom se měli odprostit tady od toho dogma, že prostě ta Sparta, jo, jako když se podíváme na přední týmy, já nevím teď, kde je pro nás nejlepší tým, Liverpool, no, kolik má odchovanců, no, a stejně vyjmenujete tam 6-7 lídrů, easy, jo. Takže co tím chci říct je, že při správném scoutingu, přitom nevím, jak se na to moc kouká, když se podívám na ty hráče, kteří přišli za poslední minimálně jedno období, tak těch lídrů tam jako moc nevidím. Ale myslím si, že to prostě není nemožný si toho lídra nebo toho rozdílového hráče, který prostě to tam nějak dokope, dotáhne a tím strhne celý ten tým, tak si ho prostě můžeme koupit. No. A teď je otázka, jestli tady na tom českém trhu vůbec je takový někdo, mimo ty top 3 týmy, já není. Myslím si, že ne, tak pak se můžeme, nebo musíme podívat jinam a pořád si myslím, že to jako není nereální. Jo. Já slyšel jsem být teda na Manžeka, mám nějaký názor jako dlouhodobě, tak jsem myslel, že právě on dokáže být jako velký lídr, ale nedokážu říct, jestli to je ve Spartě. Myslím, že asi nepomohlo jeho Instagramový účet nedávno. Já si zase myslím, že je ale těžký kupovat hráče z ciziny, přicházejícího do České ligy se záměrem vyloženě z něj udělat lídra toho týmu. Jakoby my z něj jako nemusíme udělat lídra, on už má být lídr, pak ho sem přivést a to jsou věci, které si prostě, to jsou charakterové věci, které si nejsi sebou. A pokud jako v dnešní době je ti jedno, za který tým hraješ, chceš vyhrát, ty nechceš prohrát ani v kuličkách. Přece. A teďka je otázka, možná bychom si to měli definovat, co je lídr a co je vítězný typ, jestli se nám to trošku nemíchá, protože jako lídr je ten asi, za kterým jde ten tým. Mm-hmm. A vítězný typ je hráč, který nemusí být lídr teoreticky, ale chce vyhrát. Padne tam. Jo. A teďka je otázka, nakolik se bavíme o tom, jestli že potřebujeme lídry nebo vítězný oboje. Typy. Oboje, no. No, a teďka je otázka, jestli ze zahraničí si můžeme koupit vítězný typy nebo lídry. Vítězný typy spíš, protože lídra vždycky. To musí vzejít nějak. Lídr vždycky vzejde z té sociální skupiny, přesně tak. No. Tam ty jako akorát teda musí pořád ten hráč mít na to nějaký předpoklady. Jo. To znamená jedna kvalitu, protože prostě musí rozhodovat zápas, musí být opravdu klíčový hráč pro ten tým. A jednak proto musí mít pouhový vlastnosti a tam zase jsme jako u toho našeho týmu spartianského, kde jako bude velmi složitě tadyhle z toho hledat. Jo. Ale jasně, vítězný typ si jako koupíš z nás, než toho lídra a kombinace obého je už potom ten odchovanec ideálně. No. Prostě je to tak. Když bychom se ještě vrátili k tomu zápasu v Teplicích, bylo tam několik, řekněme, diskutabilních momentů. Jednak to byl náš gól na 1-0, kdy Martin Frýdek tam postoupil souboj s brankářem a potom další věci jako ruka Hloška ve vápně nebo zatahání opět Martina Frýdka chvilku předtím, než padl gól na 1-1 za dres. Byly podle tebe tyhle situace posouzené správně, nebo ne? Já začnu tou rukou Adama Hloška, o který se asi nechce moc bavit, protože je to hrozně složitý posoudit. Podle současných pravidel prostě člověk neví, podle mě by si ty rozhodčí v tomhle případě obhájili asi, i kdyby tu penaltu písknul, i kdyby ne. V každém případě si myslím, že by do toho VAR prostě nezasahoval. Co se týká toho gólu Sparty, tak já když si vzpomenu na gól, který střelila Sparta v Budějovicích a nebyl uznaný po faulu Ládi Krejčího na brankáře, tak ten faul v těch Budějovicích byl daleko menší než ten faul od Martina Frýka, takže si myslím, že ten gól v Teplicích od Sparty asi platit neměl. A ten potenciální faul Martina Frýka ve vápně, ta penalta se určitě písknout dala a hlavně zase jsme u toho, no, přijde mi, že já nevím, v kolikátý to bylo minutě, bylo to na konci, těsně před tím gólem vyrovnávacím. Přijde mi jako nesmyslný od hráče, aby takhle prostě ve vápně sahal na útočníka, tam je jasný, že to tou penaltou bude zavánět. Udělal to Martin Frýdek, kapitán, a jsme zpátky zase u toho leadershipu, no, který prostě podle mě on nemá a neměl by si tohle prostě dovolit, no. No, složitý. Ruka ve vápně, to je téma, který já se prostě v tom pravidle nevyznám a nedokážu to posoudit. Já bych, třeba tohle bych já viděl jako přirozený pohyb,
ale dle pravidel nevím, jestli je to přirozený pohyb. Jo. Takže jako kdyby písknul penaltu, tak se asi nikdo nemůžeme divit. Ten souboj Martina Frýdka s brankářem, já jsem teda opravdu řečeno byl jako docela překvapený, že to vyvolalo až takovýhle reakce, protože mě to nepřišlo jako úplně jednoznačná situace. Jo. Já když jsem viděl ty opakovačky, které vlastně měl k dispozici VAR, tak jako jsem tam, opravdu jsem si nebyl jistý tou situací, když pak jsem viděl nějaký záběry z druhé strany, tak mi to přišlo víc jako faul, než z těch záběrů, co šli rovnou v zápase. Kdybych fandil Teplicím, tak bych to viděl jako faul, ale jako takhle, myslím si, že Grigar dost zásadním způsobem podcenil tu situaci. Vůbec do toho souboje vlastně nešel, jo, on jako... Tady bych viděl, že kdyby se Grigar víc zúčastnil toho souboje, tak mu to ten rozhodčí písknul, ale podle mě tam byl pasivní a byl tam pasivní zcela záměrně. A jako neviděl bych to jednoznačně. No. Gol bych neuznával, ale nepřijde mi to jako situace, která je křišťálově čistý faul na brankáře. No, takže no, složitá situace na posouzení. Zatahání Frýdkem řeznička, to byl úplně jasný faul. A myslím si, že to nebyla penalta jenom z toho důvodu, že Řezníček si toho ani nevšiml a prostě šel po gólu, což protože je to vítězný typ, mimochodem. Jo. Takže tam, kdyby spadnul Řezníček, se píská penalta úplně jednoznačně. Akorát on prostě je silný hráč a vlastně ani nevěděl, že ho někdo tahá za dres, protože prostě Martin Frýdek na něm vysel jak moucha a bylo to jako, prostě to bylo skoro trapný. Já bych obecně hodnotil výkon rozhodčího v tom zápase jako diskutabilní. No. A podotýkám teda na obě strany, i když za to schytám asi hejt, tak mi ten zápas prostě nepřišel dobře pískaný. A to samozřejmě jediný gol Sparty po takovýhle situaci je hrozný téma a bude to rezonovat, ale zase bych to neviděl jako nějaký strašný průšvih rozhodčího. Ne, neviděl bych to tak. Honzo, Michal Trávník odehrál oba zápasy na pozici defenzivního záložníka. Jak se ti tam líbil a jak by si viděl tuhle variantu do budoucna, třeba i v momentě, kdy se třeba uzdraví Láďa Krejčí nebo George Manžek? Tak asi bude záležet na tom, s kým budeme hrát, nebo prostě na soupeři. Ale Trávník se mi tam rozhodně líbil, hlavně teda v prvním zápase si myslím, že byl výborný. Určitě zajímavý řešení, takový možná až znouzeť s tím, že Trávník přicházel spíš jako ofenzivní hráč, tak teď hrál zatažení, ale myslím si, že určitě obstál. A možná právě tyhle výkony v těch dvou zápasech ho můžou nakopnout a i to si vyvědomí trošku. A uvidíme, co to s ním udělá dál. Já souhlasím s tím, co řekl Honza, že asi bude i záležet na typologii toho soupeře, kdy ten Michal Trávník na defenzivní záložníkovi může právě obstát v domácích zápasech proti těm slabším. Protože třeba už v těch Teplicích Standa o tom mluvil, to nebylo třeba tak ideální. Já bych tomu teda řekl, že Michal Trávník nehrál na šestce, ale hráli vedle sebe s Haškem takový jako trošku staženější osmičky. Určitě to nebyla taková ta... Nebyli to takový ty defenzivní záložníci a neměli tam moc úkolů tady v tom smyslu, takže on jakoby hrál spíš takovou spojku, což je pozice, která mu určitě sedí dlouhodobě. A oni si tam s Haškem výborně vyhoví, ale zase no, co říkali kluci správně, prostě záleží na tom soupeři a když je ten soupeř hodně soubojový, což bude většina soupeřů, pro nás, tak to není úplně ideální řešení. No. Proto to taky docela dobře fungovalo s Plzní, protože prostě Plzeň hraje kombinační fotbal a tam prostě chtějí hrát fotbal, no. Nechtějí nás tolik pokopat a tam to vypadá potom líp. No. V Teplicích se vrátil do základu Semih Kaja na úkor Davida Hanska. Podle tebe, Stando, nejlepší možná volba? No, v současném rozpoložení zcela určitě. Hansko v Karviné prostě na té pozici nevypadal úplně přesvědčivě. Ukázalo se, že ty dva levonohý stopeři vedle sebe opravdu jsou téma. A Kaja v těch zápasech, co hrál, prostě v poslední době si myslím, že obstál a s Liškou se docela dobře doplňují. Není to tak, že ta stoperská rovice působí jako pevná skála úplně, ale rozhodně to v těch zápasech teď nebyla slabina a naopak
třeba v Teplicích byli oba dost nebezpeční v ofenzivních standardkách a nakonec Kaja i skoroval ten sporný gól a byl tam i v jiném zakončení, takže ten na mě působí, že nemá úplně špatnou formu a to složení asi funguje docela dobře. Honzo Šťastný, Adam Hložek po zápase s Karvinou, kde hrál na levém křídle, se v Teplicích vrátil opět napravo. Je to podle tebe správné řešení, nebo bys to viděl jinak? A jak to třeba dá do kontextu se současnou formou Srdjana Plavšiče, který nastoupil na levém křídle? Já si myslím, že hlavně bys, nebo nevím proč si třeba častěji v zápase nevymění ty pozice minimálně aspoň na pár minut. Myslím, že by to při nejmenším zmátlo soupeře, myslím, že to mohlo být zajímavé, že by to převedlo jiný efekt tím, že by to hráli na jinou nohu, tak by to převedlo trošku jiný nebezpečí pro obranu soupeře. A jako asi už to Hloška tady nechci úplně omílat, no už jsme se o tom bavili xkrát, prostě to pravý křídlo pro ní není, ale v zápase v Teplicích převedl několik jako fakt skvělých individuálních akcí a uvidíme, co dál, ale jako pořád to samozřejmě vidím na levém křídle, pokud by měl hrát teda na křídle, nebo pokud by musel hrát, ale jak jsem zmínil úplně na začátku, líbilo se mi, jak hrál za tu 21, tak je to second striker, to je prostě podle mě ta nejlepší varianta. A fakt si dovedu představit, vlastně jsme to viděli zase v tom zápase s Karvinou, byť teda Hložek vím, že byl nalevo, ale několikrát tam krásně prostě přihrál Kozákovi, takže si myslím, že to by byla ta jeho ideální pozice. No, to jste tady řešili Hloška ze široka už minule docela, já bych si přihrál tady polívčičku, jako Adam Hložek vlastně na pravou stranu nepatří v žádném případě. On tam sice teďka hraje takový falešný křídlo a hraje opravdu hodně uprostřed, ale není to prostě jeho pozice a když se podíváte na ty góly, který on dává, tak to jsou prostě góly hrotovýho útočníka v každém případě a to je v 21 z přední tyče hlavička, levou nohou, pravou nohou, spoza 16, uvnitř 16 a vždycky je to takový pohotový zakončení, kdy to není takový to křídelní, kdy on si to hodí kolem hráče a zakončí třeba, jo? Nebo udělá nějaký klamavý pohyb, ne, je to vždycky jeden dotek, druhý dotek střela, jo. A to je prostě to, co podle mýho soudu Spartě dost chybí na tom hrotu, jo? Že prostě Libor Kozák potřebuje hrozných doteků, než si zpracuje balón, jo, a prostě tam má hrát Hložek a tečka, jo, a na té levé straně v té Karviní vypadal mnohem líp, než v těch zápasech napravo a i když on udělá zase nějakou skvělou individuální akci, tak ten tým z toho prostě nevytěží tolik, když hraje vpravo, byť tam připravil prostě včera nějaký fantastický šance, tak kdyby hrál z té druhé strany, tak by tam podle mě třeba tu situaci, kde právě Frýdek střílel po sklepnutí Teteha, tak kdyby tam byl Hložek jako křídelník, tak by to prostě zakončil gólem. Takže ne doprava, ne Hložka doprava, ne a tečka. Martin, jak by si viděl formu hráčů, když bych ti dal tři jména, tak Srdjan Plavšič, Benjamin Tetech a Gelor Kanga v posledních zápasech. U Gelora Kangy možná asi můžeme konstatovat, že šel s formou trošku dolů. Na druhou stranu možná jako nebylo úplně v jeho schopnostech si tu formu ze začátku sezóny udržet. Tam opravdu ten tým na něm stál. Možná se můžeme trošku s obavama ohlédnout zpátky, že tam kdyby nefungoval ani ten Kanga a nerozhodoval ty zápasy, tak Sparta bude v té tabulce ještě níž než je teď. A co se týká Srdjana Plavšiče s Benjaminem Tetehem, tam je asi spojuje teď trošku problém s tou produktivitou, no, že třeba Plavšič se dostává do úniku, dostává se do zakončení, ale nebo i vlastně do té předfinální fáze, ale on prostě takovou tu poslední přihrávku nebo i to zakončení nemá na té úrovni, aby byl produktivní. O Benjamin Tetech nám se hrozně líbil vlastně v derby, projevem, bojovností. Včera tam měl takovej vlastně samostatný zakončení, nebo šel sám na brankáře, skoro zakončil to, nechci říct laxně, ale tak nějak na náhodu mi přišlo. Může být třeba ovlivněný i tím, že vlastně dostával hrozně dlouho přednost před ním Libor Kozák, když třeba se v jednu chvíli jevilo, že neměl. Třeba to na něj mohlo jako zanechat stopy, že trošku šel s motivací dolů. No, já myslím, já bych měl tady takovou myšlenku ke Gelru Kangovi. Mně nepřijde, že by tam byl úplně pokles formy, ale že se dostává trochu míň do těžiště hry, než je zvyklý a ta příčina bude podle mýho soudu Michal Trávník. Já si myslím, ale myslím si, že to je paradoxně jako dobře, protože se v
tom prostředku může víc rozložit ta kreativita a ten pro to soupeře je to složitější na, k bránění. Jo, ale když se podíváte prostě, jako ten Gellor Kanga tam není tak výrazný, protože není prostě na 70 přihrávkách, ale třeba na 50 nebo něco takového, ale v těch číslech má furt stejný klíčový přihrávky, furt stejný zakončování, takže on jenom není tolik v tom těžišti, nebo tak to na mě působí, takže bych to úplně neviděl jako ztrátu formy, ale spíš trošku vyváženější rozptýlení těch úkolů v té záložní řadě v tomhle složení. Myslím si, že jakmile se dostane do hry zpátky Krejčí nebo Manžek, tak se to zase překlopí směrem k tomu Kangovi, jo. Uvidíme, ale jinak mě ty hráči nepřijdou jako z formy, já bych to tak úplně necítil. No. Seržan Plavšiš samozřejmě má ten problém s tou koncovkou, včera tam měl loženku, kde dostal úplně nesmyslnou žlutou kartu potom, ale to on se musí proměňovat a když to bude proměňovat, tak to bude fakt top hráč, jo. Protože on má rychlostní vytrvalost, má naběhaný kilometry, pracuje výborně, ale tak může mu chybět vlastně jenom ty góly. Jo. Včera měl asistenci na ten gól a tam ty góly chybějí, no. Tam to je... A Benjamin Tetech, no, málo minut, abych tak řekl, jo, když včera ta jedna akce asi měla skončit gólem, ale úplně jednoduchá situace to nebyla, protože on to chtěl dát obalovačkou kolem gólmana, byl už u něj blízko, ale ten míč měl před sebou, takže ho trefoval patou a to je prostě, by to tam musel nějak prošťouchnout, jako nebylo to úplně lehký k zakončení. Byl jako vidět, líbil se mi, jak pracuje, byl ve vápně, prostě zatápěl tam soupeřům proti Karviní, byl výborný, taky neproměnil teda vloženou šanci. No a to proměňování těch šancí, no. Jakože nevidím to u těch hráčů tak, že prostě jsou z formy, ale produktivita by mohla být lepší. A co by se třeba dalo změnit do dalšího zápasu s Bohemkou, abychom se s tím nějakým způsobem vypořádali, jo? Protože stavíme stejné hráče na stejné pozici, tak očekávat jiný výsledek, jestli nakolik je to validní jakoby, na ten přístup. No, jako teď jsme tady jmenovali Plavšiče, Kozáka, TTH, Hloška, když sečteme jejich body, tak to je 19 bodů a dali jsme 23 gólů. To zase není úplně jako málo v tom počtu zápasu, jo? Nebo ten poměr jako na těch gólech, oni se opravdu podílejí na většině těch gólů. Jo? Takže a mohlo by to být lepší, samozřejmě Sparta je nějaká v produktivitě třetí nebo čtvrtá, takže a máme jako hodně střel, neproměníme to tolik, ale není to tak strašný, já tam vidím prostě větší problémy toho dlouhodobého rázu. Ta produktivita bohužel způsobí, že jeden nebo druhý zápas takhle zremízujeme, jo? Ale není to úplně klíčový problém Sparty z mého pohledu, takže já bych určitě viděl TTH spíš v základu než Kozáka, anebo Hlouška na hrotu. Že Libor Kozák má 5 gólů, ale 3 dal v jednom zápase proti slabýmu soupeři. To je prostě jako špatný, no. Za dvakrát tolik minut, co má Benjamin Tetech, takže tady bych viděl, že personálně bychom to řešit mohli tou výměnou a plus si myslím, že už tady o tom mluvil Honza, ty výměny míst, to by mohlo být jako zajímavý pro nás. Prostě Srdžanovi by to taky pomohlo. Tak jako vlastně Václav Vítek se rozhodl pomoct Hloškovi a dal ho doleva, tak by to pomohlo podle mě i Srdžanovi Plavšičovi, který tam byl taky zvyklý hrát a může si to navádět na tu svou silnější nohu do té koncovky. Takže tohle by taky mohlo být zajímavý. Samozřejmě i ta produktivita pak plyne z té hry jako toho týmu celého. A mně přijde, že Václav Fílek trochu zasáhl ve smyslu, že my jsme v úvodu sezóny hráli hodně ofenzivně a dostávali jsme strašnou spoustu gólů. A tam vlastně ty hráči mají skoro celou tu produktivitu tady z té fáze té sezóny, ale myslím, že jsme trochu povolili, aby jsme nedostávali tolik gólů, takže tam je to jako trochu ruku v ruce. No. Několik témat nám přinesl i rozhovor s Tomášem Rosickým, který v minulých týdnech vyšel na Sparta.cz. Honzo Šťastný, jak se ti rozhovor líbil a co zajímavého jsi se dozvěděl? Já to půjdu trošku jako
větším obloukem. Já jsem hlavně rád, že něco vůbec vzniklo. Myslím, že Sparta je v situaci, kdyby prostě měla komunikovat. A teď si nemyslím, že to je jenom o tom, aby jsme si řekli, kdo za to může, nebo aspoň jako mě, to není pro mě to primární, ale primární je pro mě, co se bude dít. Jo, dozvěděli jsme se, že tam bude reorganizace, nebo že proběhla nějaká reorganizace v sestavě doktorů. OK, prostě jo, dlouhodobě prostě máme problémy svalový zranění, tak se zkouší očividně tohleto. Ale takže jsem rád, že něco takového vzniklo. Myslím si, že by to mělo vzniknout, nebo jsem rád, že takhle Sparta komunikuje, že by to bylo záhodno, protože prostě je nehodno Sparty, aby byla aktuálně na 7. místě tabulky. Prostě není vzhledem k rozpočtu a ke všem možnostem, je to prostě ostuda. A to je prostě fakt. Na druhou stranu, dozvěděli jsme se o doktorech, dozvěděli jsme se nějaké, řekněme, vyjasnění situace okolo Brabce Stanča, což bylo určitě zajímavé. Ale to si myslím, že bylo zhruba všechno, což na těch 30 minut je málo. Otázky nebyly špatné, myslím si, že byly vybrané opravdu všechny, které měly relevanci směrem k Tomáši Rosickému, což je super, ale ty odpovědi byly takové, takové opatrnější. Jak jste to viděl ty, Martine? Já navážu asi na Honzu, tam končil vlastně ohledně těch odpovědí, tak spíš to bylo tak, že vlastně Tomáš Rosický nějak odpověděl a už nepřišla žádná doplňující otázka nebo prostě rozvedení té diskuze. Takže tam pak ohledně těch informací fanouškům mohlo prostě něco chybět, nebo kdyby u toho rozhovoru byli, nebo kdyby to proběhlo třeba na srazu Sparta klubu, tak prostě by ta diskuze byla asi větší. No, jak řekl Honza, rozvěděli jsme se a mě třeba osobně překvapilo to, co zmiňoval Tomáš Rosický o tom, že se snažili přivést Jakuba Brabce ještě teď v létě, kdy vlastně už za sebou mělo to hostování v Plzni, což fotbalově dávalo asi velký smysl, ale překvapilo mě to po té stránce, že by do toho šli lidsky, že se vlastně třeba nebáli ani reakcí fanoušků, kteří prostě na toho Jakuba Brabce logicky zaneuřeli po tom příchodu do Plzně. Takže to byla podle mě asi jako nejpřekvapivější věc, jinak co se týká vyjádření důvěry v trenéra a v nastoupenou cestu, tam jsme asi jako nečekali nic jiného, no, tam není o čem. Tomáš Rosický zmínil, Stando, tři hlavní problémy, které Spartu trápí. Jednak je to zranění hráčů, jednak je to leadership, o tom už jsme se tady bavili, a jednak je to za třetí absence jasné osy mužstva. Nakolik si myslíš, že ty problémy jsou dlouhodobého charakteru a nedaly se ještě vyřešit za poslední měsíce, a nakolik si myslíš, že třeba nese vinu i Václav Fílek? No, já si myslím, že z většiny a z velké většiny to je dlouhodobý problém, se kterým by tady asi žádný trenér toho moc neudělal, no, protože všechny ty body spolu navzájem souvisí a ten úplně nejklíčovější a nejpalčivější problém jsou ty zranění hráči, no, protože tam se v nich trochu skrývá ten leadership, o tom jsme tady mluvili, a zároveň jako nemožnost definovat osu toho mužstva, to je prostě, a ten trenér je v každém zápase nucen ke změnám prostě tady z těch důvodů a ne z výkonnostních, a prostě s tím těžko něco udělá, no. To zároveň to ale znamená, že tu zodpovědnost za to má i Tomáš Rosický, no, protože prostě se to nepodařilo vyřešit ani žádným příchodem, ani žádnou reorganizací zatím, byť ten čas třeba na tu, aby se ty hráči uzdravili a zůstali zdraví, je zatím krátký relativně. Ale prostě tady bych neviděl ani tak Václav Jílka, jako spíš Tomáše Rosického, no. Že tam nevidíme nějaký dílčí posuny k lepšímu, byť se tam děje spousta věcí ve Spartě, spousta změn, a určitě to cením, ale do toho A týmu se to zatím nepropisuje. A myslíš si, Stando, že je potřeba nějaký větší zásah do mužstva v příštím přestupovém období? To znamená, je dle tvého názoru potřeba větší počet hráčů ještě do toho týmu zabudovat? Nebo už si myslíš, že je lepší pracovat se stávajícím kádrem a viděl bys to třeba na jenom jeden, dva příchody na pozice, kde nás nejvíc tlačí bota? No, viděl bych to na
více příchodů, ale ve smyslu, že dva až čtyři hráči by mohli přijít do základní sestavy. Já si totiž myslím, že s příchodem Václava Jílka a s tím, jak se trochu změnila hra mužstva, tak se odhalily některé nové problémy herní, které třeba nebyly vidět v minulé sezóně. A to je pozice stoperů především. Protože ti stopeři v minulý sezóně ta obrana Sparty relativně dobře fungovala, nebo líp než v té letošní. A myslím si, že jeden z důvodů je ten, že se začalo hrát trochu víc na riziko, víc ofenzivně a najednou ty hráči vzadu museli řešit víc situací třeba jeden na jednoho a podobně. A najednou vyšlo najevo, že oni to nedokážou vyřešit. Takže tam jsou takové věci, že se třeba počítalo trochu s tím, že ta osa mužstva už je daná, ale některé změny v té hře odhalily některé problémy, které tam nebyly a jeden z nich je i teda na pozici brankáře podle mýho soudu. Takže stoper brankář jsou pro nás podle mě teďka téma. A oni samozřejmě, tam, když se podaří dobře vybrat ty hráče na tyhle pozice, tak to pak může pomoct řešit i ty další problémy. Jednak zranění, že jo? Protože prostě budeme vybírat hráče, který má odolnost, což je něco, co se nedělo v těch minulých přestupních obdobích a chodili sem hráči, kteří notoricky byli známí tím, že jsou dlouho na marotce nebo často. A zároveň ten leadership aspoň v nějakým náznaku sem může třeba přijít. No. Takže já bych to viděl i na, ne na nějaký extrémně velký počet hráčů, třeba teď přišlo, já nevím, kolik, 7 hráčů asi, nebo něco takového, tak to asi ne, ale 3-4 bych si uměl představit, že přijdou. V některých pozicích bychom potřebovali víc konkurence a může to pomoct tomu týmu zkrátka ještě se posunout herně dál. Že z té hry potom vychází spousta dalších věcí, sebevědomí a tak dále. Honzo, Standa tady teď jmenoval dvě pozice brankáře a stopera. Nakolik si myslíš, že potřebujeme nakupovat vyloženě, anebo nakolik si můžeme pomoct vlastních zdrojů? Nabízí se Dominik Plechatý od příští sezóny a brankářů taky má Sparta větší počet. Některá nás jsme řešili, tak jak bys to viděl? Zase ti trošku odběhnu. Já myslím, že by fakt důležitá inventura po příští sezóně. 11 hráčům končí smlouva. Minimálně u jednoho z nich očividně ubude velký finanční břemeno, takže si myslím, že je na snadě přivést opravdu, řekněme, 2-3 hráče, kteří budou okamžitě do základní sestavy, znamená tak jakoby prásknout se přes kapsu a prostě to zkusit, ale aby splňovali všechny ty věci, které Standa samozřejmě vyjmenoval. A já si myslím, že třeba brankář je, nemyslím, že ani jeden z brankářů, který jsou aktuálně, který se točejí, tak nejsou jakoby úplně extra třída na naší ligu, ale zase jsou jako silně nadstandardní. Speciálně Nica je prostě plně dobrý brankář, ale taky je mu, jestli se napětu 1,30, možná 2,30, tedy nechci kecat. Takže na něm asi těžko budeme moc stavět, potom jsou prostě pořád dokola věci, že neorganizuje obranu, protože prostě je tichý člověk. To je samozřejmě pravda. Brankářský je plně lepší než Heča, ale tohle je určitě jeho jakoby problém. Takže si myslím, že by to chtělo a byl bych hrozně rád, kdyby se prosadil někdo z mladých brankářů. A vlastně je zajímavý, že hrozně dlouhou dobu Sparta nemá brankáře prvního nebo aspoň druhého brankáře vyloženě z vlastního chovu. Nebo aspoň, že někomu mladému nedá šanci. Jo. Když si vzpomeneme, samozřejmě Petr Čech asi není třeba rozvíjet dál, ale bylo tady spoustu dalších, který třeba se jako nepovedli, ale minimálně půl rok odvedl dobrý, to třeba Švenger, který nastupoval mladý, že jo. A myslím si, že mladých brankářů máme spoustu a minimálně by se zasloužili šanci samozřejmě v přípravě a pak bych se nebáli prostě vyzkoušet to, ale u těch brankářů je to hodně specifický, jo. Ty brankáři jsou fakt, dozrávají hodně později, jde to hodně o těch zkušenostech, kde si často ty zkušenější vyčekají ty hráče a samozřejmě tam si myslím, že jestli se bavíme o rozdílu nebo o přechodu z dorostu nebo prostě juniorky do prvního týmu, tak u těch brankáři je to jako extrémní rozdíl, protože najednou prostě ten hráč, ten útočící hráč je úplně něco jiného, co prostě v té juniorce jako ten brankář tomu prostě nečelil, takže bych byl opatrný, ale rozhodně by minimálně třetí brankář prostě měl být někdo z mladých hráčů s tím, že by si zahrál. A teď se jako nějakým volkem vracím. Určitě chvála se Dominika Plechatýho. Hraje výborně. Uvidíme, až se vrátí. A teď nevím, myslím, že mu končí hostování už teďko zimně. Si myslím. A nebo má na celý rok? Já si myslím, že mu končí v zimě už teda.
ale nejsem si jistý teď. Každopádně uvidíme, až se vrátí, tak uvidíme, jak na tom bude, protože prostě přípravu neměl špatnou, ale ty první zápasy jako nebyly dobrý, takže uvidíme, jak na tom bude. A se tě zeptám, Stando, ještě ty jsi změnil 3-4 posty, který by to podle tebe byly, teda asi teda stoper a brankář, a potom když zbývají jenom dva. Jenom dva. Stoper a brankář, myslím si, že by mělo přijít křídlo jedno ještě. My jsme o tom tady mluvili už před sezónou. Prostě není to ani o tom počtu těch křídel, ale o té typologii těch křídel. Tady už to zaznělo v těch předchozích podcastech často, že Václav Fílek třeba nereaguje dobře na průběh zápasů, jenomže on má právě ten problém, že má úplně stejný křídelní hráče dva, respektive plus Tala Benchajma, ale David Moberg, Karlsson a Srdžan Plavšič jsou typologicky úplně totožní hráči, prostě jo, technici, jeden na jednoho ano, rychlý ano, ale nejsou to takový ty náběhový hráči, takový ty fyzičtí, kteří by nám mohli pomoct prostě změnit ten ráz té hry, jo. Takže tam bych viděl, že bychom mohli přivést někoho, kdo by trošku uměl ovlivnit, jakým způsobem Sparta hraje, když třeba se nevyvíjí zápas příznivě, že teď tam střídáme prostě Hanouskem, jo, nebo Windheimem, a to jsou sice náběhoví hráči, ale prostě tam bych viděl, že by to mohl být opravdu křídelník, produktivní, rychlej náběhový hráč. Takže tam, a plus bych řekl, že je na odchodu Manžek, takže tady na té pozici bych to zvážil taky. Někdo, kdo může hrát v těch zápasech vedle Ládi Krejčího, kdo bude mít tu vyváženou práci dopředu i dozadu. Takže tam, jo. A plus teda si říkám, to je spíš ten hráč do toho středu pole, bych řekl, že je spíš takový doplnění toho týmu, než že by nás tam tlačila Bota. To křídlo taky, ale řekl bych, že by to měla být trochu větší priorita, už jenom kvůli té produktivitě a tak. Ale plus se mi začíná jevit jako problematický i post krajních obránců, respektive levýho krajního obránce. No, to, že Martin Frýdek tam neodvádí jako špatnou práci dopředu, líbil se mi v těch zápasech posledních, ale vždy nevyvaruje se prostě nějaký katastrofální chyby ve vlastním vápně, a to je problém. A buď by na to měli trenéři teda reagovat takticky a měl by se pohybovat v jiných prostorech, anebo tam bude muset přijít někdo, kdo má vyváženou tu práci dopředu a dozadu. No. Jinak Martin Frýdek má velký předpoklady. Včera v těch Teplicích spousta zachycených míčů, výborná rozehrávka, vyvážení balonu, líbil se mi. No, ale prostě nevyvaruje se tadyhle z těch situací, no. Takže i ty krajní beci jsou trošku téma. A krajní bek ještě napravo, nebo tam jsme ho? No, tam jako Michal Sáček si tam nevede špatně, a Windheima uvidíme, až tam naskočí, tak může ukázat, že on opravdu ukázal, že má ohromný rychlostní předpoklady, a je to něco, co nám trochu schází v té hře, tady ta práce toho beka. Takže tam bych to viděl tak, že na to je čas, že to tam je jako stabilní, relativně to funguje, ale na té levé straně mi přijde, že tam začínáme ty hráče jakoby točit mezi sebou, a to už jakoby se jeví, že tam je problém nějaký, že ty hráči nedělají to, co mají, nebo nejsme o nich úplně přesvědčení. No. Není to úplně něco, co by jakoby bylo jako strašný problém, to tam bych spíš viděl toho stopera s tím brankářem, že by to mohly být ty klíčové posty, ale takhle bych to nějak doplnil, no. Jednoho nebo druhého neříkám, že by měli přijít prostě všech pět jako hráčů do základní sestavy. Někde spíš zvýšit konkurenci a někde hráče do základu. Martin, když se bavíme o různých nešvarech a nedorazech, tak ty si na Twitteru dal takový povzdech, že nejvíc vypovídající o současné situaci Sparty je to, že Martin Fídek je kapitán. Tak kdybys tu myšlenku třeba trošku rozvedl a jak bys to viděl třeba jinak, jako to uspořádání sil na hřišti? My jsme se tady kolem toho právě zastavili, že jako kapitána dělá hráč, který často na tom hřišti udělá, když to řeknu jednoduše, blbost. A zasloužil by se za ní vlastně třeba i jako srovnat, nebo když to řekněme. Takže mi nepřijde, že prostě by měl dělat kapitána hráč, který tím vzorem prostě nejde. Už i
já teď nevím, jestli jsme to řešili v minulých dílech, nebo jestli jsme to třeba s Honzou řešili jenom spolu, že když si člověk pustí rozhovory s Martinem Frýdkem, tak prostě ten kluk nepůsobí jako kapitán, je to takový nesebevědomý, neví vlastně jak dál, nevidí tu cestu vlastně ven z toho problému, takže si nemyslím, že to je kapitánský typ, ale na druhou stranu ty se určitě zeptáš, jako koho tam vidíme na tom kapitánském postu jinýho a on tam právě nikdo moc jiný není, takže to jsem tím chtěl říct, že je právě pojídající, že Sparta prostě toho přirozeného kapitána prostě nemá. No. Honzo? To se nedá, než souhlasit, no. Jako, nemá prostě, no. Je to těžký někoho vybrat, že kapitán by měl být ten, za kým ten tým opravdu jde, bude hrát každý zápas, že jo. Měl být příkladem, měl by být tou prodlouženou rukou mezi trenérem a kabinou, měl by komunikovat s rozhodčím, takový tam prostě aktuálně z těch zdravých hráčů tam nikdo takový prostě není, no, takže to je Martin Frýdek. No, jako pro toho kapitána je takový společný jmenovatel, nebo to klíčový, co je u něho, je komunikace. To tady Honza říkal, ať už je to komunikace s prostě trenér, kabina, rozhodčí na tom hřišti mezi sebou. No a když se podíváte na zápas Sparty, tak ten tým spolu zrovna dvakrát nekomunikuje obecně. Jo? A když bychom měli vybrat nějakého hráče, který komunikuje nejvíc, kdo je nejvíc slyšet a kdo ty hráč s tím týmem trochu pracuje, no tak vám tam zbyde jenom Láďa Krejčí, což je teda dost jako vypovídající, jak říkal Martin. No. Martin Frýdek, podle mě on má takový ty atributy kapitánství v tom smyslu, že je to opravdu bojovný hráč, tvrdej, teď se mi v těch zápasech fakt líbil ve spoustě ohledů, ale tu komunikaci on nemá. A to, že udělá chybu, to bych právě jako tomu kapitánovi třeba i odpustil, i když je fakt, že v té hierarchii je to pak složitý, jakože, že to nedostane sežrat od nikoho, ale to, že pak přijde prostě na tiskovku a jako spod stůl si tam něco hovoří, to je katastrofa. No, tam to spartianství, o kterém jsme se tady bavili, a ten leadership a ta vítězná mentalita, tak to tam prostě neexistuje. To je úplný opak. To prostě nejde. No. No a bohužel v tom týmu žádný takový hráč není v tuhle chvíli. Pojďme si to říct, ani jeden. No. Když dostane pásku Libor Kozák, budíš, pracovitý hráč třeba, ale jako, že by tam byl v nějaký komunikaci, nebo že by na rozhodčího vyletěl, když tam nikoho zrasí, se mi nezdá. No. A navíc se mu úplně nedaří ve všech zápasech, takže není tam ani jeden kapitán. Tak Martine, zeptám se konkrétně, hypotetická situace, pánové se připravte, pak to bude na vás stejná otázka. Jsi trenér, máš kapitánskou pásku, jedno jméno, komu jí dáš? Martin Hašek. Honzo. Michal Trávník. Stando. Michal Trávník. A Vláďo. Já nevím, já jsem viděl, že si to rozmyslet. Alibismus. Alibismus. Ty nejseš kapitánský. Komunikace dobrý, ale vítězný typ ne. Máme tady připravené ještě jedno téma a tím je rychlost. Stando, často se porovnává počet uběhaných metrů, co se týká ať už týmu nebo individuálního výkonu v rámci, řekněme, České ligy na zahraniční soutěže. Nakolik je celkové číslo uběhaných metrů zásadní ukazatel a potom druhý ukazatel, který se často řeší, je počet metrů ve sprintu. Zase porovnání třeba ve vyspělé ligy s tím, že třeba ta čísla, která vykazujeme zejména u sprintu, nejsou taková, jako můžeme najít třeba u vyspělých týmů ve vyspělých ligách. Nakolik jsou tyhle ty věci zásadní a co případně, pokud nejsou zásadní, má smysl sledovat? Tak zásadní jsou určitě ty uběhnutý metry ve sprintu. Jo? Počet metrů celkovej je jako to je prostě druhotná informace. Důležitý je, kolik ten hráč uběhne v té nejvyšší rychlosti nebo v těch vyšších rychlostech.
a tam třeba v té naší lize to číslo je nižší, ale je to prostě daný tím, že ta naše liga je daleko soubojovější a ty hráči vlastně ani nedostanou šanci se rozběhnout a ve spousta těch týmů to má na tom postavený, že ty situace přerušujou a ty hráči se prostě do těch metráží v rychlosti nedostanou, to je jedna věc. A druhá věc, která je podle mě důležitá, je, že my po těch přirozeně rychlých hráčích nikdy chceme věci, které bychom po nich neměli chtít, pokud chceme, aby opravdu běhali ty dlouhý metráže ve sprintu. Mně přijde, že někdy si trenéři i komentátoři trochu protiřečí v tom, že oni chtějí mít super rychlý hráče, ale pak oni po nich vyžadujou tvrdou práci do defenzivy a ono to někdy může být prostě proti sobě, protože ty hráči, kteří jsou hodně rychlí a uběhají hodně metrů ve sprintu, si taky potřebují daleko víc odpočinout na tom hřišti a my prostě tady tou takticky svázanou hrou ty hráče do toho nepustíme a máme tady ve Spartě několik příkladů, kdy do naší soutěže přijde velmi rychlý hráč, ať už je to Talbenheim nebo Biabiany a další a prostě se neprosadí i přesto, že tu ligu rychlostně výrazně převyšuje. Nakolik je Honzo šťastný, maximální rychlost hráče, důležitý faktor. Určitě je tohleto zajímavá pointa, protože když se podíváme na čísla našich hráčů, na ty maximální rychlosti, tak určitě nejsou špatný. Máme tam doslova rychlíky, jako je třeba Srdžan Plavšič, 34 km v hodině, Winheim se tomu hodně blíží, taky těm 34 km hodině, což je hodně a tam je třeba zajímavý, že třeba Usain Bolt nebo stovkaři běhají kolem 44-47 km hodině, ale na tu rychlost se dostanou až po nějakých 40-50 metrech a u nás to, co říkal Standa, vlastně je to hodně soubojový a ten hráč vlastně nemá vůbec šanci se rozběhnout. Tím neříkám, že naši hráči běhají jako Usain Bolt, ale jenom říkám, že kdyby třeba měli, nebo takhle, kdyby se měřila stovka, tak jsem si jistý, že ty čísla budou daleko vyšší než v tom zápase, protože tomu prostě nemají takový prostor. Ne, tak tady Honza říkal nějaký rychlosti hráčů, to je trochu abstraktní číslo, že jo, 34 km v hodině, 30 km v hodině, co to vlastně znamená. Já bych jenom to přiblížil na tom, že když třeba obránce bude dosahovat nejvyšší rychlosti 30 km za hodinu a poběží kolem něho Plavšič 34 km za hodinu, tak mu na 10 metrech dá zhruba 1,15 m náskoku, takže ten rozdíl těch 4 km za hodinu je obrovský, jo, jinak těch hráčů, který se v naší soutěži dostanou přes tyhle ty hodnoty, jako má třeba Srdžan, tak není moc, jo, a jsou v těch top ligách, ti top hráči jsou ještě rychlejší a těch tady moc nemáme v soutěži, jo, ty to jsou opravdu geneticky dané věci a mě napadá z hlavy snad jedině, že by tyhle hodnoty, jako má třeba Sancho a tady ti hráči mohl mít Jan Matoušek třeba, možná Václav Drchal. Ale tam je ještě zajímavá věc, že Václav Drchal té rychlosti dosáhne na rovině. To je tahový hráč a nebudete po něm moc chtít změnu směru, jakou má třeba Srdžan Plavšič, který prostě umí rychle změnit směr a umí udělat rychlou kličku. Což teda může být taky mimochodem důvod, proč má Drchal už druhý zranění kolene. No a já bych ještě k tomu podotknul jednu věc, že tak jak se říká, že rychlost je klíčová, tak ve výchově hráčů ve Spartě, nebo pro výchovu hráčů ve Spartě je klíčová už řadu let. A když se někdy půjdete podívat na mládežnické zápasy, tak v těch našich top klubech, včetně Sparty, pomalý hráče už v podstatě nenajdete vůbec. Jo? Jak tady říkal Honza, 34 km za hodinu, což je hodně vysoká rychlost, tak tadyhle s tím číslům se blíží třeba polovina základní sestavy Sparty v zápase, kde dají soupeři desítku, jo. A kdežto v zápase ligový, tak takový hodnoty uvidíte třeba u dvou nebo u třech fotbalistů na hřišti. Takže je vidět, že v těch mládežích s tím počítáme. A ještě bych teda k tomu podotknul jednu věc, nejde to trénovat. Respektive můžete dělat drobný korekce rychlosti, ale nikdy nevypěstujete rychlého hráče, pokud ten hráč proto nemá dispozice. To znamená, není to otázka tréninku, je to otázka výběru a dobrýho scoutingu. A kdyby se třeba zeptal na největší talent asi za poslední roky, na Adama Hloška, tak v jeho případě, kam má smysl jeho trénink směřovat, kde má on největší potenciál se rozrůstat? Je to rychlost, jsou to jiné věci? Adam Hložek nepochybně
umí dosáhnout vysoké rychlosti, je to rychlej hráč, ale prostě jeho hra je postavená na trochu něčem jiným. A je to jeden z důvodů, proč tady pořád dokola mluvíme o tom, že nemá hrát na křídle. Já si teďka vzpomínám na ten gól, na který přihrával v Karviní Kozákovi, kde tam Liška na něj poslal tu přihrávku. A tam bylo úplně přesně vidět to, v čem je Adam Hložek silný. On nikdy nebude dosahovat těch úplně špičkových rychlostí, protože nebude v dlouhém náběhu, protože on si prostě připraví lepší pozici fyzickou hrou. On si podrží hráče na zádech a proto ho vidím spíš jako hrotovýho útočníka, protože on na rozdíl od těch tahových rychlostních křídel, který prostě se rozeběhnou a dosáhnou brzo té vysoké rychlosti, ale potřebují na to ty metry, tak ten Adam Hložek svojí inteligencí a svou soubojovým chováním získá tu samou výhodu jinou cestou. No, to znamená, že pro toho vidím na těch hrotových pozicích spíš než na tom křídle. Protože prostě nemá postavenou hru na dlouhém náběhu vysoké rychlosti, ale v rychlé práci s míčem, ve fyzické hře, v soubojích. Ještě bych k tomu teda řekl jednu věc, jestli můžu. Rychlost jako taková neznamená, že hráč je automaticky špičkový hráč. Důležitý je, jak v té rychlosti umí pracovat s balónem. A to třeba Adam Hložek má na špičkový úrovni. To, co on dovede v těch rychlostech s míčem, to umí v naší soutěži málo kdo. A proto taky se skautují ty hráči, když jsou mladí, spíš do rychlosti, protože tu techniku a to chování nebo práci s míčem ho naučíte mnohem snáz než rychlost, kterou prostě dokážete kompenzovat jenom v nějakém detailu správnou technikou běhu nebo reakcí nebo dobrou orientací v prostoru. Honzo, máme v kádru nějakého hráče, který by byl vyloženě pomalý, se bavíme o rychlosti, protože často se třeba zmiňuje, že nemáme tak dobře fyzicky připravené mužstvo, nebo že prostě některý náš hráč takový amakový nedosahuje potřebné rychlosti a tak dále a tak dále. My tady máme nějaká připravená čísla, co jsou z několika zápasů, tak dá se říct, že by tam byl nějaký pomalý hráč a vypíchl bys nějaká jména třeba, o kterých se mluví, že jsou pomalejší a realita je jiná. No, hrozně se to mění vlastně každý zápas, jo. Tady třeba koukám, já nevím, zaujal mě v zápase s Jablonce se Mika je 24 km hodině, což se může zdát, což je na úrovni, řekněme, brankáře. Ale hnedka v dalším zápase má přes 30 km hodině, takže se to takhle říct nedá. A upřímně mě teda překvapil třeba i Libor Kozák, který možná může působit s tvojí konstelací a trošku takovou těžkotonážním pohybem, což je prostě ne problém, ale je to prostě věc u vysokých hráčů, taky on se prostě dostává 32-33 km hodině, takže nemyslím si, že by se měli vyloženě pomalý hráče, ale jak říkal Standa, jde o to, jak to dokážou spojit s tím fotbalem jako takovým, jo? Jak si navede míč, první kroky, jestli se dokáže zpracovat, tím se taky může pomoct tou rychlostí. A nemyslím si, že z principu máme pomalý hráče. Ty čísla to rozhodně nepotvrzují. Martine, ještě než se posuneme na hodnocení Bčka, příště nás čeká domácí zápas s Bohemians. Doporučil by si sestavu ponechat takovou, jaká je, nebo by se ti líbila nějaká změna? Možná, kdyby byl už dostupný ten Láďa Krejčí, tak ho dostat do té sestavy. Teď je otázka místo koho. A místo koho? Podle mě by to asi odnes Martin Hašek. No. S tím, jak se teď vyprofiloval Michal Trávník, tak z té trojky asi teď se nejslabší výkonově, nebo co se týká formy, je ten Martin Hašek. A jinak asi ne. No. Myslím si, že v domácím zápase bude hrát v základu zase Libor Kozák, takže a prohodil bych křídla, no, ale to je furt jak kolovrátek tady. Viděl bys to stejně Standa? No, na ty domácí zápasy by mi ani nevadilo to složení té zálohy. Který teďka bylo Trávník, Hašek, Kanga. Nevím, jestli Krejčí už bude fit, ale tam do těch domácích zápasů mi to přijde úplně OK. Prostě, kdy chceme držet balón, chceme tlačit toho soupeře, máme tam dobře připravený terén a to by mi nevadilo, ale já bych prostě se opakoval, ale já si myslím, že Libor Kozák prostě nemá hrát v základu Sparty. Já bych hrál doma na tři útočníky, protože čím víc útočníků, tím víc gólů, takže
Ale ono to tak vlastně je, jo. Vždycky, když někdo říká, že budeme hrát na dva útočníky, místo takovýto 4-3-3, tak si neuvědomíme, že vlastně my hrajeme na tři útočníky v podstatě, jo. Navíc s Adamem Hloškem a ty chodí do prostředka, takže my hrajeme na tři útočníky furt v podstatě. Jo? No, Adama Hloška doleva, nebo na hrot. Jo, on se vlastně vykartoval ještě Srdžan. Srdžan se vykartoval, takže jedna změna tam bude vynucená určitě. A tam bych teda to viděl jako ideální příležitost dát šanci Karlssonovi, no, aby se chytil na tu stranu. A to nám pěkně zapadá do toho, že půjde Hložek na levou stranu a bude to nádhera. A Karlsson nebo Windheim si myslíte, že by tam jako měl dostat šanci? Já myslím, že Karlsson. Já myslím, že mě se teďka v tom Bčku mě přišlo, že se chytil docela dobře. Teďka nevím, proč nedostal teď nějaký minuty. Ani on, ani Windheim, zase to střídání, prostě nevím. Ale jo, já bych mu šanci dal, myslím si, že umí být rozdílový a že prostě to potřebuje na to najet a on na to nikdy nenajede, když nebude hrát, že? Takže jemu bych dal šanci a jako tady skoro, jestli už je Windheim zdravý, tak aby ho klidně frknul na toho beka. Jako já bych se toho nebál prostě v domácím zápase s Bohemkou. Martine, v neděli odehrálo Bčko i svůj další domácí zápas s Pískem, který bohužel skončil prohrou 1-2. Jak by si zhodnotil zápas? Byla prohra zasloužená? Mně přišlo, že spartianský Bčko ten zápas na začátku tak jakoby zaspalo, že čekali, že to půjde samo. A Písek je překvapil bojovností i takovou organizací hry. A ve chvíli, kdy vlastně už zjistili, že to taková procházka růžovým sadem nebude, tak bylo pozdě, bylo to 0-2 a posledních nějakých 20 minut, prostě kdy ta Sparta opravdu začala hrát, ty hráči se nabízeli, byli v pohybu, tak už prostě nestačilo na to otočení výsledku. No. A třeba nastoupilo tam vlastně po zranění Kosta, který mi nepřišlo, že jako předvedl nějaký extra výkon na to, že je to hráč z Ačka. Jasně je po zranění, ale asi když vlastně do týmu, který má nějakou sehranou stoperskou dvojici, přijde takhle hráč a upřednostního sáčka, tak by prostě měl předvíst asi výkon, kterým by vynikal. No. Honzo? Naprosto souhlasím. Myslím si, že jsem vlastně psal na sociální sítě, velká díra mezi obranou a útokem. 4 hráči na linii v útoční fázi, mezi nimi 20-metrová díra. Špatný náběhy, tam často, to je taky takový vlastně, co se často, nebo co často vidíme, nebo slyšíme i při hodnoci některých fanoušků u Ačka, že některý hráč ztratil míč, no tak teď to bylo třeba vidět, jo, mohli bychom tam říct, že Dudu třeba, já nevím, to jsem si vybral zrovna jeho, ale že třeba ztratil míč, ale ono ztratil, protože neměl komu rád, šel prostě proti dvou hráčům a nikdo se mu nenabídl, jo, takže špatná nabídka, bohužel špatný pohyb a vlastně zlepšilo se to až nějakých posledních 15 minut, kdy jsme vstřelili branku a byli jsme lepší, tlačili jsme, ale to je málo, kdyby jsme hráli od začátku, tak věřím, že bychom Písek přehráli, ale musím říct, že Písek mě překvapil taktickou vyspělostí, nebojím se říct, myslím, že hráli hodně organizovaně, hráli hodně dobře, to je 2 krásné branky, jednu vykombinovali, druhá byla krásná střela z dálky, jako určitě to byl těžký soupeř, ale ne neporazitelný. Kdyby jsme hráli celý zápas tak jako posledních 15 minut, tak určitě. No, to byla hrozná neděle. Žlutý drezy nám asi úplně soupeřům nám asi úplně nesvědčí. Bečko hrálo špatně, prostě to připomínalo chvílema hru A týmu v dobách největší slávy kouče Šťastného a prostě na to se nedalo koukat, no, ale zase, že by to bylo tak, že by Písek byl v tom zápase lepší, to bych zase úplně neřekl, jo. Spadla jim tam neskutečná rána asi z 30 metrů do šibenice a jo, tak to se stane, no, ale tady ty soupeře, pokud ten tým má ambici postoupit do druhé ligy, tak je musí jednoznačně porazit, jo. Prostě je jasný, že ty týmy přijedou vždycky s taktikou hrát na nás tvrdě a tomu technickému týmu to úplně nechutná, ale to tak prostě, jestli ty hráči chtějí hrát tu soutěž, kde to nebude
takhle bolet, tak prostě musí ty zápasy vyhrát stejně, jo, takže jo, líp, no, prostě špatná nabídka, špatný pohyb, přesně jak říká Honza. A teda musím říct, že Kosta zrovna tomu týmu nepomohl, jo, měl tam prsty ve většině nebezpečných situací písku a chvílema vypadal jako, že no, no hodně nerozehraně, abych tak řekl, no. Takže bída. No, ty hráči z toho A týmu tomu Bčku většinou moc nepomáhají, teda musím říct. Ještě jenom poslední věc, vlastně poslední věc ode mě. Hrozně se mi líbil víc výkon Dudla. Myslím si, že chválíme už po několikátý, ale opravdu od něj skvělý zápas, jednoznačně nejlepší hráč od nás. Opravdu výborný. Kolik soubojů vyhrál, kolik míčů zachránil nebo odebral soupeři. Opravdu výborný výkon, a jestli že Stan zmiňoval na začátku nějakou posun na levýho beka, tak si myslím, že tohle by klidně mohla být ta cesta. Jo, neříkám ho hnedka hodit do základu, do Ačka na prvního kola, ale jako myslím, že zrovna on by si zasloužil, a musím říct, že trošku mě zklamal Horák, i když je pravda, on nebyl moc ve hře, on nedostával ty míče, který by potřeboval. A poslední dvou zápasech se mi úplně třeba tolik nelíbil, uvidíme, jak bude hrát dál, ale to by třeba taky mohlo být zajímavá posila pro Ačka, ale to už jsme tady zmiňovali minule. No, Dudu odehrál výborný zápas, asi jako jediný bych řekl, že snesl nějaký přísnější měřítko. Ten byl úplně všude, jo. A prostě byl tam ve sprintových návratech úplně neskutečných přes celé hřiště. A to je přesně ta mentalita, o které jsme se tady bavili. No. Ten se mi hodně líbil, asi jako jedinej. No. Ještě možná Jusuf Dao, ten taky výborně pracoval. Ten byl jako jedinej prostě neustále v náběhu a nedal to hráčům písku zadarmo. Což je hle málo. Tak to bude z našeho dnešního natáčení vše. Děkujeme za pozornost a na další díl podcastu se můžete těšit už za týden.